Dneska jsem tady se vypravil do takového prostředí kouzelných drakovských lesů. Jmenuje se to tu Drakov. Je tu fakt nádherně. Párkrát jsem tu byl i na Širačku. No a dostanem se někde na Ravis. Nahoru. Tu čistá studená voda. To označené jako lesní cesta Drakovská. Tu takové odpočívadlo, ohniště. Tady nahoru pak vede cesta na Ravis. Loni jsem tu dělal video, že jsem jel směrem na opavskou loveckou chatu. Dneska jsem zkusil odbočit hned za tím parkovištěm doleva a jedu na... Je to tu označené jako devítkovská cesta, to tu nebylo. A je to na chatu devítku, taková lesácká chata. My jsme tam taky spali, jak to byli Drakov, drakovský hlupič, nebo jak se jmenovalo. Tak se pojďme, jak to tam vypadá. Jedno z malá míst tady, kde lesy ještě zůstaly lesama. Takhle to tu vlastně bylo všude. Je to tady jako moc hezké. Asi 2,5 kilaku od parkoviště. Krásná příroda. Takový docela divoký potok tady. Už jsem měl jednu cestu, co se jmenovala Ruska. Ty cedule tu totiž dali Biskupské lesy. Toto nebylo. A jedu pořád po té Vítkovské nahoru. No a dojel jsem tady v té lesácké chatě Devítka. Je to asi 3 kiláky od parkoviště. Tady kdysi v tom jsme spali, v tom přístřešku. Jinak hajda super, vypadá krásná. Dříve se tak stavělo v těch lesích docela dost. Jsou pěkná příjezdová cesta. Tady ještě ta chata z boku. Super. Cesta je tu fakt super. Taková surovost těch jeseníků tady jde vidět. Jsou skály vlevo. Tady se tu docela... Fakt pěkná cesta. Je to pořád do kopce, v 5 kiláků. Tak asi vyjedeme na nějaký hřeben. Nejsou tu data, tak vůbec nevím, kam to povede. Mapu jsem samozřejmě taky nevzal. Možná tam bude nějaký parádní výhled. Zostane někde na hřeben. Celou cestu krásné lesy. Taková hliněná cesta, ale tady toto jsem chtěl natočit, parádní zastávka na autobus. Jsem dojel tady na takové rozcestí, tady dolů je značena 8. cesta, tam ta 9. to chápu, že to bylo v chatě číslo 9, nebo k 9, jak říká jedna, ale tady to bylo nějaké chatě 8, to neznám, ale to neznám. Tady lesní cesta medvědí, jo, takže ten tu štreku, co jedem, tak je asi na medvědí vrch. To už se mi chytla mapa, ta medvědí cesta vede tady vlastně na vrchol, z toho vrcholu tady tím směrem bych se dostal na Orlík. A dějte se na ty výhledy tady krásné. Ale sice tady za stromama tak nejde vidět, ale odsud to jde vidět jako maráně, nevím, jak to bude na tom videu. No a tady tou devítkovou cestou se dostanu vlastně na rozcestí, kde zase bude napojení na ruskou, pak na 8, tak to bude takový okruh. No.
dneska to není nějaká štreka, mám teprve 7 kilaků. Ale jako tady po těch hřebenech a tak zase parádní lesy všude. Není to tu moc vykacené, že jsou tu takové stezky, co si vychutnávám, no. Za mě dobrý. Tu plno obrovských kamenů. Jeseníky to tak mají, že to je pohazené po lese. Ale jako docela fakt šutry. A dotváří to tak tu atmosféru, no. Myslím si, že tam vpředu bude sníh ještě. Jako normálně na medvědí cestě regulérně je tady sníh. Varadní. Příští týden přispadne a i normálně, tak si ho užijem. No, zjede auto, ty vole. Ale asi to vypadá na lesáky. Mám na to poslední dobou nějaké štěstí. Jedí cesta skočila, jako byl to docela sešup dolů. Já jsem tu do takovéhle otečivé zatačky a napojil jsem se na úzkou cestu. Ale se je to takový jako mírný padáček, kamenitá cesta. Našel jsem tu také místo se skalama, ale jako docela velké skaly. Super tady. Tyjo, jsou parádní. Jsou takové podobné jak byly kazatelný. Celá fakt jako šutry obrovské. Jsem vůbec nevěděl, že to něco takového je. A i to mělo takovou divnou značku v turistické mapě. Tady dolů to pokračuje. Myslím si, že tu budou mít najít nějaký jako trampici, nějaký takový kempík. Tam vzadu je další skála. Všude jsou tu takové skály. Že tady ta stěna je taková zajímavá. Fakt jak jeden kus kamene. Takhle to vypadá značené, kolik na té turistické. Na té turistické. O mapě. Tak pojedu dál. Pěkné místo tady. Tady přejiždím takový potuček, ale zajímavé je tady toto. Že tady vlastně to tak jde a potom tam dál, jako kdyby to šlo prudce dolů, se tam skočím podívat. No fakt, je tu takový. Ale tady to teče. Krásně. Tady je sešup dolů takový. Tak jsem tady narazil zas na takové skály. Kamera asi nastavená dobře. To tady přímo u cesty, u té ruské. Ty vole, jako vůbec neznám tady. Pane, super.
tu dobré. Balovaný teda úžasné, fakt. Skoro to stalo zase za to, ta výška. Tak jsem dojel už zpátky na Drakov. Mám si nějakou svaču. Dneska je taková ruba, že musí desinfikovat ruky. Je to dobré. Před jídlem. A konec hezkých 18 laků. Jsem myslel, že to bude nějakých 10 jenom. No a tu máme na svaču. BCAčka z Nutrendu. Hořčík z Nutrendu. Dám si sušené maso, maso hýr. Firma docela jako mají dobré ty masa. Takže jdu trošku pozobat.